Dobrý den, milí diváci, vítá vás u dalších rozhovorů na A11 a tentokrát je naším hostem malíř Martin Vavera. A jeho příběh je velice zajímavý, protože ačkoliv je považován mnohými za genia malířství, tak také se právě teď vrátil po 12 letech ve Valdicích a to, co tam zažil, tak taky nakresl. Dobrý den, Martine, nebo ahoj, Martine, já tě vítám u nás. Já chtěla jsem tě poprosit, aby ses trošku podělil o svůj příběh, jak jsi to vlastně prožíval, to uvěznění a co jsi tam všechno maloval. Možná, jestli chceš říct taky, jak ses tam dostal, ale nemusíš, záleží na tobě. Já bych tě na úvod poprosil, Jitko, jestli mi můžeš radši říkat Muni, místo Martine. Dobře. Já to nesnáším. OK, budu ti říkat Muni, ale jestli bys teda odpověděl na ty otázky. No, otázka zněla jak, co jsem tam nakreslil. Jaký to tam bylo? To, co jsem viděl, výhledy skrz mříže na krásnou okolní krajinu, například na Zebín, na dominantu valdický Kartouzy, krásný kostel, který už samozřejmě nebyl používaný k původnímu účelu, ale dal se navštívit, pokud člověk byl tak chytrý, že se tam dostal, dá se navštívit jako například při koncertu Tomáše Kluse. To byl úžasný zážitek a díky němu jsem si přenastavil názor na Tomáše Kluse a zjistil jsem, že to je velice vřelej a schopný člověk, protože to není jen tak dostat se do Valdic. Jo. O to se musí člověk usilovně zasloužit. A on nelenil a vykomunikoval si možnost infiltrovat se do Valdic skrz kardinála Duku a další a skrz samozřejmě pana ředitele vrchního radu Jirku Macha, generála, sice jenom brigádního, ale přesto generála, který Valdice pozdvihnul na úroveň, kterou můžeme nazvat klidně i světovou, nebo přinejmenším evropskou. Když samozřejmě Evropa v posledních letech doznává značných změn. A právě třeba Valdice jsou takovým zmenšeným vzorkem typické Evropy. Jo. Jakým slova smyslu? A ve smyslu mezinárodním, ve smyslu složení věznic. Ve smyslu kotliny, kde se mísí různá etnika, různé národnosti, různé víry, náboženství, různé názory. Mě by zajímalo, ty jsi umělec, jaký to pro tebe bylo ocitnout se ve vězení? No tak já jsem sice umělec, ale v první řadě jsem mnich, takže to pro mě bylo pouze pokračování mnišské řehole pro poprodělané mnišství nebo klášterní v životě v hnutí Hare Krishna, což trvalo 4 roky. Se ukázalo, že to byla jenom taková předehra, podobná internátu už kdysi v pubertě. A těchto 12 let jsem pojednal vlastně jako kartuzián. Mě by zajímalo, takže umělec, zbožnej mnich a já si představuji ty drsný chlapíky tam, ty vrahy, jak třeba se k tobě chovali, jestli jsi si měli mě rádi, já jsem razil cestu pozitivního myšlení a oblíbenosti. Sami mi nosili věci, jako třeba ovoce, dokonce mi balili cigarety, ačkoliv jsem byl nekuřák, tak jsem z díky odmítal. Mě by zajímalo, jak ses tam cítil, jako... Cítil jsem se tam jako ryba ve vodě. Fakt? Protože tam neexistuje technologie. Ale samozřejmě lidi jsou dneska jednak uvyklí na sentiment, to znamená zcela ponoření do rodinných vztahů. A navíc uvyklí na technologie, které byť neumějí pořádně používat, tak o to radši je používají a tam třeba nejsou foťáky. Tam jsem já, tuška a papír. A každý, kdo chtěl doma udělat radost svým rodičům či pozůstalým, a zejména dětem, tak jedině jedinou možnost. Nechat se vyfotit tuškou na papír, nechat tam obě tuškou, jakoby fotomontáží, přimontovat svoje děti, ratolesti a další příbuzenstvo, vytvořit kompozici společnou, jo. Samozřejmě musel si to odsedět, jo, takový portrétování, to může být třeba i 3 hodiny, jo. On se nastylizoval, jo, tady měl jakože ty děti, které jsem tam doplnil z těch jeho podkladů, co měl prostě, co opečovával ty skřínce a prolížel si je a ty sknil nad nimi.
Takže jsem si ho takhle nastylizoval, místo těch dětí jsem dal toaletní papíry a různé jiné věci, nakreslil jsem tomu, to poslal domů a to bylo radosti. To bylo radosti, i jsem to pak slyšel v telefonu, protože tam jsme měli na chodbách, nejdřív ne, ale postupně i tam dospěla technologie, takže na chodbách se najednou octly telefony s drátem a s číselníkem, ne mobilní, ale i tak, to byl velký pokrok. Najednou středověký klášter a na chodbách telefony. No a u nich neustále postávající muklové, žadovnící o soucit. A kolikrát si vůbec neberoucí servítky. Jo, člověk by čekal trochu lásky, jo, na adresu volajících, nebo spíš rodin, který zvednou ty sluchátka, který vlastně platí ty telefony. Ale často bylo slyšet velice hrubá slova. Zkrátka ty emoce mají různou podobu a nejvíc emocí jsem zažil právě tam, ve Valdicích. Velice emoční místo. Já jsem se setkala s psychologem valdickým panem Kuřátkem, to asi dobře znáš. Ano, to dobře znám. A já jsem se tam totiž taky dostala do těch Valdic, tam jsme se potkali, jsem byla na reportáži, já jsem tam nebyla zavřená. A já jsem za to byl velice rád, že jsem tě tam potkal. Bylo to takový znamení, že pořád nade mnou Krišna bdí, že Bůh existuje a že prostě to je všechno v pořádku. Ale já se teda chci zpátky vrátit k panu Kuřátkovi. On řekl takovou zajímavou věc, na kterou často vzpomínám, že ta možnost nápravy těch vězňů je v podstatě minimální a že ty věznice víceméně slouží jako zařízení pro zadržení těch, který by mohli být společnosti nebezpečný. Ale on to samozřejmě vidí z pozice teda těch zvenku. A když jsi byl uvnitř, co ty si myslíš, ty si třeba vypadá to, že se ti to moc netklo, to uvězení, že pokračuješ dál, ale jaká je podle tebe možnost nápravy u těch tvých spoluvězňů, jak to vidíš, kod ve Valdicích, to je jedno z nejtěžších vězení, že jo? Náprava je možná, ano. Ale pouze samouslužná. To nikdo za nikoho neudělá. Jo? Kdo se chce napravit, může se napravit. Bohužel, nedali mi fotodokumentaci k rozsáhlý alegorii, fresce na stěně, kterou jsem tam po sobě zanechal jako stopu 150 metrů čtverečních, alegorie na téma právě napravení, kterou jsem tam namaloval, vytvořil jako platformu a při vycházce prostě tý zvídavější z těch zřad muklů se dotazovali, co to znamená. Tak jsem jim začal prostě kázat a vyložil důležitost a význam napravení a někteří to chápali a vykročili na cestu nápravy. No a někteří to nechápali a dál žili tou muklovinou, scháněním kšeftů, scháněním tabáku a drog a dalších věcí, které člověka nevysvobozují, ale naopak zotročují a uvězňují. A to nejenom ve vězení, ale i všude. Jo, takže pan Kuřátko, samozřejmě to, co řekl, je pravda, ale není třeba vidět to pouze pesimisticky, ale já tam vidím i optimistickou možnost právě díky tomu, že to vidím, že jsem měl možnost vidět to 100% z té druhé strany barikády. A ta možnost existuje, ale není automatická, je samoobslužná. Musí člověk chtít. Musí člověk chtít a musí usilovně na tom pracovat a vzít si to jako leitmotiv, prostě jako hlavní téma svého pobytu tam. Takže prostě já tomu říkám druh minoritní, ale vlastně jediný smysluplný druh progresivního vězně. Jo? Většina charakterů, který tam člověk potkává, který se tam ocitají a který se tam vracejí jako dobří holuby, který se tam vracejí, tak jsou neprogresivní. Jsou to právě kradoucí straky, parazitující kobylky a tak podobně. Jak by si třeba popsal svůj den ve vězení? Můj den, díky tomu, že jsem byl v klášteře, který se samozřejmě mutací proměnil ve vězení, ale je to pouze historická mutace. Ten princip byl furt stejný, řád. Pořád tam byl řád. Jo, to bylo něco, co bylo tak hluboce vtištěno do zdí té historické valdické kartouzy, že i nadále fungovalo. Jo. A člověk se mohl naladit na geny a loci a vytěžit z toho. A vlastně to dokonce až takovým duchovním způsobem umocňovalo vlastní touhy a vlastní myšlenky. Většina lidí ovšem tam má právě negativní myšlenky. Negativní touhy, negativní
chtíče a spády, jo, vlastního snažení a myšlení. A ta atmosféra těch valdic to umocní, to ještě umocní jako katalyzátor. Jo, kdežto jsou i výjimky právě, o kterých jsem se i učil a ke kterým jsem se snažil zařadit a myslím, že i zařadil a mohl jsem učit i ty mladší vydat se tou správnou cestou, jak já říkám, dávat jim takovou morální arbitráž a využít tu energii těch aldic pro posílení svého pozitivního myšlení a pozitivního přístupu a uvědomění si toho, že uvěznění může být, jaký chce, ale je dočasný. Jak se říká, je to hodně otřepaná fráze, ale jednu otřepanou frázičku si můžeme dovolit takhle pro tenhle účel. Zavřít musí, ne, můžou a pustit musí. Takže už jsi venku. Takže je to dočasný. Takže člověk si, pokud je opět samozřejmě progresivní a aspoň trošku přemýšlivý, to znamená to IQ, prostě když tam dosahuje nějaký snesitelný úrovně, jo, to znamená snesitelný pro člověka, ale i pro ty ostatní, jo, ona ta snesitelnost. A na druhé straně otravnost je taky takovým hlavním prostě těžištěm toho trestu. Jo, že těžištěm trestu není to vězení, dokonce jim nejsou ani ti bachaři, ale jsou to právě ti uvěznění. Spoluvězni. Ty spoluvězni, kteří jsou tam spolu, jo, že to, co tam neexistuje, je soukromí. A samozřejmě, pokud člověk se neobejde bez soukromí, tak je mu zle. A nebo pokud se ho nedokáže nějakým chytrým způsobem zařídit, což většina lidí nedokáže, protože právě čekají, že někdo něco udělá za ně. Jo? A čekají to i, i samotní vězni si dlouho myslejí a naříkají nad tím, že je tam nic a nikdo nenapravuje. Jo? Nechápou, proč jsou tak špatní a proč jsou tak zlí a proč jsou tak nenapravitelní a vrací se a že se vrací, že já za těch 12 let, což není nějak dlouhý trest, to je takový průměr nebo podprůměr, jo, to je takový, jenom takový lehký náhled. Tak jsem zažil několik návratů. Lidí, kteří prostě se neponaučili, protože ty krátké tresty vlastně postrádají smysl v tom, že nedají dost času a prostoru tomu delikventovi, aby si uvědomil závažnost a problematiku a tíži toho, proč tam vůbec je. Mě by taky zajímalo, protože já se právě, když si představuji, že bych já byla ve vězení, tak přesně, jak říkáš, já bych se nejvíc bála těch spoluvězenkyň, co by tam dělali, jak by se chovali, že by to asi mohlo být hodně nepříjemný. Takže kdyby si nějak mohl charakterizovat vlastně, co tam s tebou bylo za lidi, já myslím, že nějaká určitá hierarchie vězeňská, že jo, jsou tam ty kingové, pak jsou na opačném konci ty prcičkáři, nebo se tomu říká, jo, tak jestli by si k tomu nějak krátce řekl, vlastně, co tam je za typy lidí a který tě třeba vyhovovali a který tě nevyhovovali. Takže typy lidí a typy různých kauz a různých prohřešků, deliktů a zločinů. Představme si legislativu a zločiny a na potažmo paragrafy, který k ním příslušejí, jako takový vlak, takový vláček. A na začátku jsou čorky, zlodějnky a takový prkotiny, pak přituhuje, přihořívá. Pak El Pasa, ne? El Pasa, pak ano, správně, málem bych to vynechal, děkuju. To je loupežní přepadení. Jo, prostě to už je taková horší čorka, jo, to už je prostě i taková, no prostě taková loupež, taková rumcajzovinka. No, potom prcačkáři, nebudeme rozebírat, každý to zná, i když je to slang. Kdyby to nevěděli, tak jenom řeknu, že to jsou pedofilové. Ano, pedofilové, pederasti a podobní. No a pak začínají vrazy. No, to je ten poslední vagón, jo. Tam jsme prostě, tam už to přitvrdilo. Vrazy, má to tři kupé, jo, to znamená první, druhý, třetí odstavec. A to je paragraf 140, ten poslední vagónek. A tam jsem přijel já do Valdic, v tom posledním vagónu, tý 140. Když teda řeknu se pro diváky, kdo tvojí kauzu neznají, že ten je to vražda, pokus o vraždy to byl, že no, ten člověk nezemřel. V naší legislativě to jedno, je to vlastně, já jsem pouze experimentální, ale na papíře vrah. No, ale ta osoba nezemřela naštěstí. Ta osoba samozřejmě nezemřela, protože každý si zaslouží druhou šanci. Jo? To zase souvisí celkově s tím tématem toho napravení a té šance, kterou si každý může využít, ale musí ji chtít sám využít. Nikdo nikomu nic nedá. Tu šanci buď člověk využije a sám aktivně,
se jich chopí, anebo ne. Ale samozřejmě musí dostat šanci, to znamená, musí být naživu. Jo. Takže každý se zaslouží šanci a proto já jsem pouze experimentální vrah, aby prostě oběť mého zločinu dostala šanci. Protože chci vrátit zpátky do toho vagónu, že jsem tě přerušila. Že? Do vagónku, dostali jsme zpátky do vagónku, prostě 140 ve třetím, to znamená 15 až 20. To je sazba, to jsou ty roky. Jo. Jo, ty jednotlivý vláčky, to jsou nejdřív měsíčci, my jsme vždycky říkali měsíčci. Nic důležitýho. A to jsou tak krátký tresty, že člověk si neuvědomí prostě parametry napravení a vůbec jako potřebu, možnost, nutnost a vůbec existenci napravení si neuvědomí. Potřebuje další trest. A on ho dostává. Když se vrací, tak dostává větší, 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 větší. A nakonec přistoupí i k nám do toho posledního vagónu, jo, kdy už je to v řádech nižších desítek let. Jo. Nebo i nižších, jo, protože nikdo nedostane víc než 25. Může dostat do životí, ale kdo se dožije 30, 40 let. Jsou tací, jako souvinky a i tam je pak ještě, takže ty vagónky můžeme ještě pro ještě větší přehlednost nazvat A, B, C, D, to znamená Ačko je dozor, Bčko je zvýšený dozor, Cčko je ostraha, Dčko je zvýšená ostraha, tam jsem měl já, poslední vagónku, a pak ještě Ečko, doživoťáci. Tak tam jsem se nedopracoval, i když mi to zpočátku nabízeli, vyhrožovali tím, ale protože samozřejmě Bůh nade mnou bděl, takže ačkoliv mi dali 15-20 sazbu, jo, ta 140 ve třetím, tak nakonec řekli, a víš co, tady máš 3 roky pod sazbu. Soudce Ludík, prostě měl to v jurisdikci, měl tu možnost, tak udělal granta a já jsem mu za to samozřejmě vděčen, jo, že tak bedlivě a pečlivě a citlivě vyhodnotil celou kauzu, že zjistil, že vlastně je to samozřejmě potřeba potrestat, jo? Protože brát zákon do vlastních rukou, to se nesmí a nemá a nemělo by. Měli bychom to nechat na odbornících, pokud samozřejmě nejsme experimentátoři a nevadí nám vyzkoušet si, jaké to je strávit nějaký čásek jako pobyt za mřížemi. Jak říkal Václav Havel, pouze tehdy, až slušný člověk přestane být ignorant, přestane mu být všechno jedno a řekne dost a je odhodlán klidně strávit i nějaký časek ve vězení, tak pouze tehdy se můžou věci ve společnosti změnit k lepšímu. A to řekl Vašek Havlů. To zní trochu jako taková nějaká muklovská legenda, ale jako já nespochybuji, že to je pravda, ale já bych se chtěla vrátit k tomu, jaký ty lidi s tebou v tom vězení byli, jestli, já nevím, jestli mi rozumím, že třeba s některýma to bylo asi snazší a s některýma i třeba vzhledem k jejich IQ nebo k tomu, že byly vyfetované hlavy, že to mohlo být až jako otravný, jo, jestli by si tady to trošku... No, to bylo otravný vlastně vesměs, ale člověk musí pracovat s tím, co má. Protože jedině s tím se dá pracovat. S tím, co nemá, s tím člověk nemůže pracovat. Jo? Takže jsi musel včas to být jako hodně tolerantní, trpělivý. Ještě ti to řeknu jinak, Jitko. V podstatě celý ten pobyt, celých 12 let, 24 hodin denně, 7 hodin v týdnu, plus 12, celých 12 let, to je vlastně taková sociologie v praxi. To je neustálej trénink prostě práce s lidma. A ne s lidma, který si člověk vybere, protože si je oblíbil, ale ty, který jsou mu přidělený. Jo? A postupně s tím pracuje tak, aby jednak napravil sebe, pomohl k nápravě i ostatním a zkrátka, aby tím trestem prošel tak, aby mu to co nejvíc dalo. Ne, aby mu to co nejvíc vzalo, protože tomu, co to člověku vezme, tomu se člověk nevyhne. Podvýživa, ztráta hygienických návyků, nedostatečná lékařská péče. To jsou věci, s kterými člověk musí počítat, když do toho jde. Jasně. Mě by zajímalo třeba, co jsi dělal celý den. Víš, že jsi ráno vstál, pak si možná meditoval trošku, že jo, si představil. No, vstál jsem. Spíše člověk, řekněme, vstán. Je vstán budíčkem. Ale to samozřejmě pro rodilého kartuziana není nic nového. To jsme stávali už v kršňáckém klášteře. Takže prostě vstávačka, zakuropění v
v období takzvané Brahma Muhurty, jo, když vstává vlastně celý stvoření, celý svět se budí, kohouti kokrhají, tam teda nebyly kohouti naštěstí, tam bylo zpěvné ptactvo, zpěv kosa nás mohl zbudit už předtím, když zazněla siréna. No takže já jsem prostě vstal, jak jsem byl zvyklý. Vstali jsme, nějaká hygiena, nějaká samozřejmě prověrka početního stavu, takzvaný sčíták, jo, nějaká snídaně, samozřejmě přídělová skrz okýnko, prostě v pancéřových dveřích. Mohl jsem mít vegetariánskou stravu? Mohl jsem mít vegetariánskou stravu. Super. I když mi zrušili na rok, když předělávali kuchyň, tak i nadále jsem prostě vyselektoval to, co se nedalo jíst. To jsem rozdal samozřejmě a prostě používal jsem vegetariánskou stravu, která na rozdíl od dřívějších dob právě díky modernějšímu vedení byla umožněna. Dokonce nebylo potřeba ani žádný lékařský předpis, na rozdíl od jiných diet, které tam existují. Stačilo pouze požádat prostě o vegetariánskou stravu, stejně jako o nekuřácký zařazení na nekuřáckou celu. A tyhle ty věci jsou tam respektovány a tolerovány, řekněme spíš. Já jsem tě přerušila, takže přišla snídaně. Co bylo pak, co bylo po snídaně? Mě zajímá, jestli jsi tam pracoval. Po snídaně jsem pracoval, aha, pak jsem většinou seděl chodbaře. Jsi vytíral jako nebo? Vytíral jsem, vyvážel popelnice, na to téma mám spoustu obrázků, možná jsi viděla nějaký popelnice. Viděla jsem popelnice. Zase jsem nějaký nový, co jsi neviděla. Jo. To je takový téma, který mě tam hodně chytlo, protože ty popelnice mají takový srandovní výraz, jo, když se podklápí to víko a mě to prostě chytlo. Jo, a vzal jsem si za své, udělal z nich komiksové postavičky. Když teda on náš čas se hrozně jako už nachylil ke konci. Jsme na konci. Já jsem taky mluvila včera s tím kamarádem Darma Sutou a on mi vyprávěl, že pro tebe je to trošku po těch 12 letech technologický šok, že vlastně, že si to neuvědomuje, ale od toho roku 2011. Boomer. Obyčejný boomer. No, já taky, my jsme o měsíc od sebe. Nic. Že vlastně, jak teda, když jsi se podíval, jakoby, když jsi se vrátil, co všechno tě teda skutečně překvapilo z technologických věcí, které si třeba já už jako neuvědomuji, že jsem tím vývojem prošla postupně, když to pro tebe to byl teda šok, že když jsi se vrátil. Co tě nejvíc tady šokovalo? Nejvíc mě šokuje, když někdo otravuje s tím, abych mu něco poslal a takhle. A přitom, kde byl on a kde jsem byl já? Počkej, a byl ve vězení něco. A oni prostě po něco chtějí, prostě furt chtějí nějaký čísla, furt chtějí nějaký funkce, abych ovládal. A já to neumím. Já jsem se zatím zpřístupnil ty funkce, zpřístupnil ty programy a ty věci, jo. Ale neumím s tím zacházet, jo. Takže prostě nejvíc mě prostě tohle vadí, že jsem prostě takhle zpomalený, jo. Ale jak řekl A.C. Clarke, můžou nás zpomalit, ale nemůžou nás zastavit. To je hezký pozitivní závěr, ale ještě než úplně skončíme, tak 7. července máš výstavu, kde koho třeba zaujal tvůj příběh, nebo tady to vysílání bude proložené nebo těma obrázkama, tak kdo by se chtěl přijít podívat na tvoji výstavu 7. července, kdyby si diváky naše pozval? Jo, velice rád. Tak prosím. Je to v součinnosti s galerií u Zlatého kohouta. Mm-hmm. Je to Michalská 3. Praha 1, Staré město. To vlastně pokračuju v obnovování tradice pražských dvorků. Již v pořadí třetí můj pražský dvorek. Na dvorku Čajovny u Zlatýho kohouta. 7.7. Povšimněme si šťastnosti těchto číslic. Jo, je to 7. července, 7.7. Prostě třeba se tam uvidíme, přijďte na čaj. Já vám ukážu nějaký obrázky, zaspívám vám k tomu. Hodně se tam budu otírat o pražského golema a pražské motivy, které mě držely při životě i během celé doby toho uvěznění. A vytvořil jsem si vlastně takový komiksový portál, kdy jsem se navazoval na tu starou Prahu skrz vzpomínky a obrázky, jako Hannibal Lecter. Místo výhledu jsem měl vzpomínky. A ještě úplně poslední věc, protože za těch 12 let si určitě přemýšlel o hodně věcech, jestli by ses třeba podělil s divákama o nějaký moudro, který ti ten pobyt v tom vězení dalo. No, na co jsi si přišel za těch 12 let, co si myslíš, že jakoby esenciální v životě, kdyby si třeba řekl v krátkosti? V krátkosti, na co jsem přišel, že nemá cenu něčeho litovat.
To jsem tušil už předtím a tady jsem si to opět potvrdil a nyní tomu zcela odevzdaně věřím. Dobře. Že litovat můžeme pouze těch věcí, které jsme neudělali. To, co jsme udělali, bylo, co bylo, bylo. Co jsme si, to jsme si a do smrti dobrý. Ale to, co jsme neudělali, to už nikdy nedoženeme. Ale samozřejmě můžeme se o to snažit. Tak jo, tak já myslím, že to byl moc hezký jako závěr pořadu. Takže to je všechno, děkuju ti, Tuš. Děkuju, že jste se dívali, mějte se moc hezky, naschledanou. Naschle.